Ještě 5 vteřin. 3. 2. 1. Teď! Přepadení Národní banky. Dva vrahové v bílém prášku. Ministr spravedlnosti bankovním lupičem. Afrodita v lázni. A jiné rozhlasové kratochvíle. A toto je náš vězeňský hřbitůvek. Moc vlídně to tu nevypadá. Ne, já mám tohle místečko naopak rád. U nás... No, u nás není mnoho vlídných míst, pane ministře. Jistě. Stejně ale nechápu, proč nás vedete právě na hřbitov. Chtěl jsem vás upozornit na tyto dva hroby. Tady jsou mý první pokusní králíci. Ale... Tenhle vyvraždil v záchvatu vzteku celou svou rodinu motykou, ale ten jenom podřezal břitvou svého šéfa. Jenom? Konec konců naplnil sen mnoha zaměstnanců. No, to není příliš dobrý vtip. Děkuji vám, Jitko, že jste se trochu šéfu zastala. Ale společnost chrání své šéfy poměrně dobře. Strávil tu 14 let a to tady vydrží málo kdo. Je tu dost vlhko. Vy jste v téhle věznici jak dlouho, pane řediteli? 18 let. Začínal jsem jako písař vězeňské zprávy, ale ředitelem jsem ještě nebyl jmenován, pane ministře. Co? 8 let jsem pověřen zatímní zprávou. Aha, to bude náš ministerský nepořádek. Poznamenejte si to, Jitko. Jistě, pane ministře. Začíná pršet. Pánové, promiňte. Ale ovšem. Obstarejte, Jitko, zatím, no však už víte. Jistě, pane ministře. Poroučím se, ruku líbám. Ruku líbám. No a své pokusy už děláte hodně dlouho, pokud jsem vyrozuměl z vašich návrhů. Ti dva políkali můj prášek celých 6 let. A zemřeli, říkáte, přirozenou smrtí? Naprosto přirozenou. Pitevní protokol je k dispozici, však taky jaksi ze sentimentality říkáme našemu prášku dva vrahové. Nedošlo u nich k sebe menším změnám na orgánech. Myslím, že důkaz je vědecky dokonalý. Snad jenom genetické následky v dalších generacích, prosím to, ano, to by byla otevřená otázka. Ale zkusili jsme to aspoň na myších a ani 8. generace nevykazuje změny. Vy tu máte hotový výzkumný ústav. Co pak myší je tu dost? Půjdeme? Prosím. Děkuji vám, děkuji. Jsem velice rád, pane ministře, že jste se rozhodl věnovat našemu experimentu tolik vzácného času. Musím to přece důkladně prozkoumat. Myslíte, že slečna tu v hotelu něco sežene? Jistě, pane ministře. Kdybych byl věděl, že tu zůstanete přes noc, sám bych byl... Nic, ona už si poradí. Slečna? Jistě. Dva vrahové. Ano. Divné jméno pro bílý prášek. Poslyšte, jak jste na to vůbec přišel? Vy jste chemik? Ne, ale byl tu jeden chemik. Dostal 8 let za výbuch v chemičce. Minulý ředitel mu povolil malou laboratoř, chtěl vařit mídlo pro celou vězeňskou správu. Neuvěřitelné, a... tak při vaření mídla. Nechci vám samozřejmě nic vyčítat, ale pokusy na vězni, to je horká půda. Ano, hodně jsem o tom přemýšlel, pane ministře. Zkušenost koncentračních táborů, že ano? Ovšem. Ano, ale my pokusy měli přece prospět přímo vězňům. Nejsem chemik, jsem, jestli vůbec něco, tak tedy jsem penolog. Dost pochmurné povolání v našich poměrech. Pane ministře, vězeňství se nezměnilo už kolik staletí. Už se přece muselo přijít na něco, co nahradí tlusté zdi a zamřížované okno. Sám si myslím, že to lidi neobjevili jenom proto, že to vlastně nehledali. Vězňové jsou zapomenutí lidé, pane. Penologové ostatně taky. Jo, tak původní myšlenka je tedy od toho chemika. Ne, od tety. Prosím? Spíš to začalo mou tetou. Jak? Odvezli ji na psychiatrickou kliniku. Nesnesla kolem sebe ženy, hned nůž do ruky. A její. No, vypadalo to s ní beznaděj. Šílenství. Vražedné choutky proti ženám, no. A ty nové uklidňující prostředky tetu skutečně vyléčily. Prosím. Ano. A taraktika, znáte z nich aspoň meprobám. No, jistě, jistě. Ano, ano. To mě zaujalo. Zdá se mi to být převratný vynález na uklidnění.
společensky škodlivé agresivity. Začal jsem je podávat jako kázeňský trest místo 10 dnů v bunkru. Což je určitě proti předpisu. Ano, vězňům se nesmějí podávat chemikálie, ale kdybyste znal náš bunkr. Můžeme se tam ostatně podívat. Ne, děkuji, děkuji, ale chtěli jsme se podívat na ty živé pokusné králíky, tedy já myslím na ty vězně. Ano, prosím. Tudy? Tudy? A tady? Tady? Ano, ano. A najednou tu v bílé tabletě bylo něco jako chemický bunkr. Ovšem daleko účinnější, daleko humánnější. Opravdu se nechcete podívat na náš bunkr? Ne, opravdu ne, děkuji. Ne, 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 ne. A pak už byl jenom krok k myšlence najít v řadě ataraktik takovou sloučeninu, která by mohla sloužit jako chemické vězení. Tak tohle je ta cela. Musíte jim prominout obvyklé hlášení. Pod vlivem dvou vrahů mají jaksi odpor k vojenskému drillu. Nesnažil jsem se to překonat, pokládám to naopak za jistou výhodu. Dále. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Tak hoši, představte se panu ministrovi. My dva jsme udělali tu poštu v jižním městě. Možná, že si pamatujete, ano, že se ano. O tom tenkrát psalo. Já 10 let a tady Beno 6. Počkejte, táto, Beno to řekne sám. Ano. Jenom abyste se potom ještě dostali ke slovu. No tak to. Ano, 6 let, pošta v jižním městě Beno Waldmann. A řekl jsem něco navíc? Neřekl, životopis kompletní. Ten můj, pane ministře, Josef Stein, 3 bankovní loupeže, pokus loupežné vraždy v bance svatého ducha, těžce postřelená, pokladní 15 let. To jste vy. K službám, pane ministře. Vy všichni tady víte, jakému pokusu se podrobujete? Jistě, pane. Jo, to my víme. Vaše zločiny nejsou zrovna z nejlehčích. To ne, to my víme. Mockrát jsme si povídali, že... Že? Kdybych se byl radši držel řemesla a tak, to by... Jo. A ty prášky vám nepůsobí nějaké potíže? Ne. Trochu to štosuje, ale to mi rádi. Prosím? Táta myslí, že se potom jako trochu krká. Pardon. Vy jste otec některého z pánů? Ne. Pánové mi tak říkají, já všecko tak otcovsky. Nevyznám se v metodologii, pane řediteli, ale nechtělo by to kontrolní skupinu, která ano. Vůbec neví, jakému pokusu se podrobuje. No jistě, no ano, ale děláme teprve první kroky, pane ministře. Ale jsem rád, že to říkáte. Znamená to, že vás dva vrahové opravdu zaujali. No, uvidíme. Půjdeme? Prosím. Naschledanou, pánové. Naschledanou, pane ministře. Tudy? Tudy? A tady. Prosím. Děkuji. Slušní klidní vězňové. Jenomže ministrům se vždycky předvádějí slušní klidní vězňové. Kdyby na nich bylo vidět něco defektního, byli by dva vrahové dost špatný prostředek. Vtip je přece v tom, že jsou normální. Pokládám to za výhodu, pane ministře. Mají vaši dva vrahové vůbec nějakou nevýhodu? To je všechno ve spisech, pane. Lidi pod vlivem dvou vrahů nenapadne vůbec žádná nová myšlenka. Dobře pracují, vykonávají všecko, co doposud poznali, nebo co je trpělivě naučíte, ale nepřijdou na nic, co je mimo jejich obvyklé myšlenkové postupy. V tom smyslu jsou dva vrahové zároveň trestem. Velmi humánním, ale přece jenom trestem. Chemické vězení. Zvláštní. Hmm. Možnost zrušit věznice. To není malá myšlenka pro ministra spravedlnosti. Nemohu to rozhodnout sám. Chápu. Musíte přijet na ministerstvo. Jistě. Předložím to expertům. No ovšem. Postavím vám oponenty ze všech oborů. S čím jsem počítal, pane ministře? Upřímně řečeno, myslel jsem, že jedu za bláznem a teď jsem možná blázen sám. Kocoure, pojď mi rozepnout zip. No. Slyšíš? No. No nač myslíš, prosím tě? No. Hledíš do stropu 15 minut, dělej. Víš, že by vůbec nemuseli být věznice? Ten zip. Jo. Že by je mohla nahradit moderní chemie? Nějak se to zadrhuje. Kam budeš jezdit se sekretářkami na inspekce, když nebudou věznice?
Něco se najde. Roztrhneš to. To tě to tak zaujalo? Jo. Je to jako nemoc. Jako ty. Já jsem nemoc. Mor. Konečně, Alberte. Tak co? Žádné hodiny v tomhle zatraceném lapáku nebyly tak dlouhé jako tyhle. Tak co, Hernájs? No co? Ten ministr to sežral i s navijákem, to bylo vidět. Ani to Albert říkat nemusí. Ono, i když je to ministr, to ještě neznamená, že je to... Počkej. Ono... se to nepovedlo. Tak, pánové, vypadá to, že se to snad povede. Jak jsme zaváleli. No řekni, Alberte, nezaváleli jsme. Kdy nás pustí, Alberte? Tak rychle to nepůjde. Ale... ale první bod plánu se dá očkotnout, že jo? Mocké cáš. Ne, má pravdu, první bod plánu. Přepadení Národní banky se dá odškrtnout. Počkej, Alberte, neříkej to. To se nemá pojmenovávat. To se ještě musíš naučit leccos od řemesla, když je něco takového v pásu, no, tak je lepší. No, když mně se to tak líbilo, zase jednou to říct. Přepadení Národní banky. No, nezní to krásně. To jo. Co pak? Zvuk? Ono to má. Vážení přátelé, Národní banka má nyní svou polední přestávku. Pokud jste v hale, budete ještě všichni obsloužení a prosíme vás, abyste odcházeli pouze východem A. Ostatní vchody jsou už uzavřeny. Děkuji vám a jenom vás jménem zaměstnanců prosím, abyste urychlili své jednání. Dobrý den, pane. Mohl bych prosím u vás získat informaci, pane. Zajisté, pane, jsem tady u toho, pane. Jste velice laskav, pane, prosím vás, zítra se taky zavírá ve 12:30. Ano, denně, pane, tady se nic už léta nezměnilo, pane. Děkuji vám, pane. Dva vrahové v bílém prášku. Ministerské disputace. Smysl se mísí s nesmyslem. Ano! Jeden je pro. Ne! A druhý proti. Takže platí názor vyšších míst. A vaše námitky, pane přednosto? Takových návrhů podobných tomu vašemu tu mám, pane Alberte, nejmíň 10. Jistě několik z nich bude mých, asi 8. Lidé navrhují všelice. Třeba bychom zločince vystřelovali do vesmírného prostoru. Tenhle ten fascikl ten navrhuje, aby u nás byl zaveden trest smrti utopením. Já už jsem četl příliš mnoho šílených návrhů, pane, než abych mohl důvěřovat těm vašim dvěma vrahům. Důvěřuje jim pan ministr? No, na to musím samozřejmě brát ohled. Takže platí názor vyšších míst. A kde máte trest? Vězení je zároveň trestem, pane, nejenom izolací zločince od společnosti. Ale já jsem... Jestliže trest spočívá v dávce bílého prášku, nikdo se takového trestu nebude bát. Trestem... Musíme očekávat vinu zločinnosti. Je zatím o pouhý pokus, pane sekční šéfe, a trestem je tu neschopnost vyšších forem myšlení. Vyšší formy myšlení jsou většině zločinců tak vzdálené, že je mohou klidně postrádat. Strach před trestem je forma prevence, pane. Tady pan kolega vede odbor správy věznic, je pochopitelné, že se jaksi brání zrušení svého oboru. No dovolte, já protestuji. Úloha trestu ovšem není zanedbatelná, ale snad by se i tady dali hledat nějaké nové tresty. Dva vrahové by mohly být revolucí ve vězenství a musíme tedy hledat i revoluční formy trestu. Mám tu například na mysli nějaké označení zločinců, třeba nějakou stužkou nebo podobně. To by přece mohla být také humánní forma trestu. Už to vidím. Můj 16letý syn by si takovou stužku určitě sehnal a chodil by po ulicích s nápisem Jsem sexuální vrah. No jo, váš syn. Člověk má bohužel v povaze exhibicionismus, pánové. Milý pane, my jsme vědci, ne hadači. Dokud nám ten svůj prášek nedáte do ruky pořádným vědeckým rozborům, co chcete, abychom řekli? Čeho se vůbec bojíte? Patentní záležitosti? Bojím se neúspěchu, pane. To se bojíme všichni. Věda se velice bojí šarlatánů se spasitelskými komplexy. Nadělali už spousty škod, tam nejlepší vůli, pane. Budeme se bránit vašim dvěma vrahům, dokud se nepřesvědčíme sami. A budeme se vždycky bránit pokusům na lidech, byť i ti lidé byli vězňové. A budou-li ochotní dobrovolně podstoupit ten pokus? I potom se budeme bránit. Dokud nejsou jasné dlouhodobé účinky, případný genetický vliv na příští generace... Pane doktore, víte něco o dlouhodobém účinku vězení na celý další život? Zkoumal někdo někdy vliv vězení na příští generace? Nebylo na čem. Dlouhodobé vězení prostě způsobuje, že další generace jednoduše chybí. A není to dobře? Šlo by konec konců o generaci zatíženou geny zločinnosti. Tak oč vám jde, aby ta generace byla nebo nebyla?
Jde nám o to, že konce jsou nepředvídatelné. V psychiatrických ústavech se podávají ataraktika ve velkém, že ano? O negativních následcích zatím nic nevíme. Ale drahý pane, vždyť my ani zatím nevíme, jestli je ten váš prášek ataraktikum. Chtějí po nás vědecký posudek a vy nám nedáte do ruky posuzovanou věc. Takže platí názor vyšších míst. Psst. Prosím? Psst. Jako já? Jsem. Tady nás nikdo neuslyší. Pane Alberte, jste pan Albert? Ano. Pane Alberte, dovedete si představit, co by vaši dva vrahové mohli způsobit, kdyby se podávali politickým vězňům? Taký sen pro každou vládu. Humánně se zbavit politických protivníků. Vůbec je nezavírat, ale zbavit je vyšší formy myšlení. Manipulovatelnost světa, pane, jestli mi rozumíte, tahle metla století, najde ve vašem prášku neocenitelného pomocníka. Ale u nás přece pokud... Pokud vím, u nás přece nejsou političtí vězňové. No, všem oficiálně, samozřejmě, nejsou. Ale bylo by nezbytné vytvořit pevné záruky, že se dva vrahové nesmí používat proti politickým vězňům, kdyby náhodou u nás nějací vznikli. A pokud by platili výjimky, pak jaké? A kdo o nich bude rozhodovat? Nesmíme podcenit, že tady vzniká prostředek k nebývalé jednotě společnosti. Rozumíte? Ano? Ano, pane Alberte. Minister financí, pane Alberte, bude určitě na naší straně. Určitě, určitě. Finanční efekt se zdá být obrovský. Víte, co nás ročně stojí věznice? Posloucháte mě? Ovšem, zajisté, finanční efekt dvou vrahů mě velice zajímá. Ano. Úspora se ještě nedá dost dobře vyčíslit, ale sumy budou jistě ohromné. Ohromné. To doufám. Zrušila by se správa věznic, obrovská položka. Nemluvě o společenském prestiži dozorců, kteří by se svým způsobem měnili na zdravotnický personál. A to je zajímavý psychologický aspekt. A jestliže pomineme už všechny aspekty etické, je zajisté, akcentujeme především, pak si alespoň nemůžeme nepovšimnout ekonomického efektu plynoucího ze svobodné práce věznů. Feudál zajisté neosvobozoval nevolníka z nějakých ideálů svobody. Přesvědčil se prostě, že práce svobodného rolníka mu vynáší víc. Práce vězně na svobodě nemůže nebýt pro společnost nekonečně efektivnější než dosavadní letení pytlíků, případně jiných prací. Pan ministr se jenom někoho zbaví. Posaďte se, pane Alberte. Děkuji. Myslíte si, že dva vrahové už přijdou do vlády? Proč se ptáte mě? Zeptejte se pana ministra. V tomhle bývají sekretářky spolehlivější. Snad ano. No taky jste si mohl vymyslet hezčí název, nežli dva vrahové. No to se mohl. Že? Hmm. A vůbec to mohlo být něco jiného, co zajímá všechny lidi, nejenom vězně. Například něco povzbuzujícího pro sexuální život. Že? Velmi byste tím potěšil především muže, pane Alberte. Pan ministr, prosím. Páni ministři, nezastírám, že mi mnozí odborní experti doporučovali, abych tento návrh vůbec dnešnímu zasedání vlády nepředkládal. Ale co můžeme ztratit, pánové? Možná, že bude vyloupena nějaká banka, to se jistě může stát. A co můžeme získat? Můžeme být prvým státem na světě, který se aspoň pokusil hledat velkomyslnější přístup společnosti k těm, kteří se proti ní provinili. Ten pokus se nemusí podařit. Dva vrahové byli vyzkoušeni jenom jaksi v laboratorních podmínkách ve věznici. Nevíme, co s myšlením propuštěných vězňů udělá běžný rušný život s křižovatkami mnohých rozhodnutí. Ale chci se vás zeptat. Nestojí to za to? Říkáme někdy, že vězňové jsou odpadky lidské společnosti. Nepatří snad k atomovému věku pokus pozapomenout na slůvko odpadky a zdůraznit, že i provinilci jsou lidé. Možná, že defektní, možná, že společnosti nebezpeční, ale nemáme snad v průběhu dějin celá defektní lidská společenství? Pánové, členové vlády, vnést vědecký pokrok do vězeňství znamená zároveň plnit jeden z lidských snů. Dnes byl zahájen velkorysý pokus vlády s novými metodami vězeňství. Z vězení Pět skal byli propuštěni tři bývalí bankovní lupiči. Nebo také naopak, vládní hazard pokračuje, vlci mezi námi. Dnes byli propuštěni tři nebezpeční zločinci, kteří se teď budou volně pohybovat mezi námi. A je to. Proč nás nepustili hlavní bránou?
Prej tam byla i televize, mohli jsme být známí. No právě, to bychom byli moc známí. To ne. No tohle, pánové, tady čtu ministrův projev, že my jsme odpadky lidské společnosti. Počkej. No Alberte, řekni, jaké počkej. Pak my jsme odpadky lidské společnosti? No počkej, jen čtí dál. Je! Co je? Hele, kráva! Co mě lekáš? Já už neviděl krávu, no kolik, no Ježíš Maria, my jsme svobodní. A proč chcete, abych vám vydal právě Steinův revolver a tátovo nářadí? No, to je tak, pane řediteli. Chtěl bych ty lidi obklopit jejich vlastními věcmi, jejich původním prostředím. Chtěl bych, aby měli všechny možnosti přepadnout poštu nebo banku, rozumíte? Jenom potom bude pokus průkazný. S tím tátovým kasařským nářadím se bude muzeum těžko loučit. Víte, táta byl skvělý kasař, pane Alberte, skvělý. Takový už dnes vlastně ani nejsou. Doufám, že se to zas brzy všecko vrátí do vašich sbírek. Kdo ví, jestli vůbec nebude kriminalistické muzeum zrušeno. Ale. Víte, mně se zdá, že vaši dva vrahové změní v kriminalistice všechno. Taková důvěra mě trochu leká, nemusí se to přece podařit. No, jestli se jednou přišlo na tu myšlenku, je už jenom otázka času najít tu pravou látku. A proč by to nemohli být právě a třeba hned teď ti vaši dva vrahové? Ano, proč ne? Aspoň doufám. No, já vám držím palce, pane Alberte. To víte, je dost těch, kteří pochybují, zvláště mezi staršími kriminalisty. Ale já, dějiny zločinu jsou vlastně jednotvárné. Tady v muzeu je to nejlíp vidět. Ale já si myslím, že když proměníme trest, proměníme vlastně i zločin. Děkuji vám za důvěru. No tak tady jsou paklíče, hasák, revolver. No, dokonce tu pistoli promazávali. Člověk má mít něco v ruce, hned se cítí silnější. Hele, odstřílení radši dál. Je, to nevíte, jaké je to pocit mít v ruce vlastní nádobíčko. Tenhle hasák, dňár, nějaký Goldman, už je taky chudák na pravdě boží. On neměl odvahu udělat sám kasu, ale na hasáky nebylo většího odborníka. To byla vždycky největší potíž, když člověka pustili z lapáku a opatřit si nádobí. Táto, nebudeš je potřebovat. Kasy budou otevřený. Kdo pak ví? Já. Tak, pánové, sednout, zhasnout. Prosím, já nejsem žádný kameraman, taky jsem se v té bance nechtěl moc producírovat, ale co potřebujete vědět, to snad na tom filmu vidět budete. Ty, Bertíku, víš, že to není nic špatného být poctivej. Co tím chceš říct? No nic, co by. Mě ti doma vítali jako slavnýho rodáka. I kapela u toho byla. A holky. Holky, prosím tě. Tak, dívejte se raději. Tak tohle je vchod A. Jediný otevřený přes polední pauzu. Jediné. No a to je hala. Jo, a jo. Tady jednotlivé přepáž. Tak to je moje. Ty, Bertíku, nemohlo by to být až po příští neděli. A co jako? No to přepadení Národní banky. Drž hubu, Beno, říkám ti po 14. Já jenom, že jsou u nás vepřový hody a tancovačka. Tak kdyby to mohlo být po příští nemohlo. Neděli? Sakra. Co sakra? Albert je nedostal z basy, aby shodil po zabíječka. Tak. Jsme mu něco dlužní, ne? No jo, to jo, ale je to škoda. Tak dál. Tato, hele. Tohle jsou pokladny. Pěkný. To já taky vím, že Bertíkovi bych to nemohl udělat. No tak a právě proto budeš. Ty, Alberte. Ano. Kdo je ta holka tam vlevo? Pokladní. Ty znáš? Nevíš, jak se jmenuje? Slečna Broková. Ano. Mohl bych s vámi na chviličku. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Stein. Vy mě nepoznáváte? Promiňte, nevzpomínám si. Byl jsem nedávno propuštěn z vězení. V tom pokusu s práškem možná, že jste o tom slyšela. Ano, ano, četla jsem o tom v novinách. Tak vy jste jeden z těch tří? My se ovšem známe trochu déle. Josef Stein. Vy jste byla tehdy pokladní v bance Svatého Ducha. Už to je pár let, ale měla byste si mě pamatovat. Přece s pistolí v ruce, takhle. Ne, promiňte, to ne, já jsem vám nechtěl ublížit, nechtěl jsem vás polekat, mám odejít.
Opravdu jsem vám nechtěl ublížit. Nenapadlo mě, že to není moc vhodný způsob. Promiň. Počkejte. Počkejte. Co jste vlastně chtěl? To není tak jednoduché. Chtěl jsem se vám omluvit, pokud se vůbec člověk může omluvit za pokus vraždy. Jednu kostku, prosím? Ano, děkuji. Poslyšte, jak to, že máte revolver? Podmínky pokusu. Ne. Víte, oni si myslí, že mám mít všechny předpoklady k tomu, abych mohl střílet do pokladní. Teprve, když to neudělám, bude pokus průkazný. A víte to jistě, že jste to nepřišel udělat? Vím to jistě. A věřil byste, že mi to přepadení, svým způsobem prospělo? Ne, ne, to ne, to ne. Prostřelený hrudník ještě nikdy nikomu neprospěl. Ale nebyla bych se nikdy dostala do Národní banky, dokonce za pokladní. Stala jsem se přes vás jaksi divné slavnou. Nepovídejte, Alenko. Prosím. Smím vám říkat, Alenko. Měli byste mít v bance nějaké zabezpečení, aby se do vás zase nepřišli strefovat chlapi, jako jsem byl já. Ale ne, v Národní je to ohromné. Jen aby. A vážně. Tak nemusí mít o vás starost. Ne, u každé přepážky je tlačítkový systém. Červený knoflík na pravé straně. Prosím. Ne, mě ne. Mně ano. Včera zase pršelo. Ano, to je mizerné počasí. Ano. Takže červený knoflík, ano? Ano. Na pravé straně pod pultem každé přepážky. Ano. Spouští poplachové zařízení a zavírá vnější mříže. Výborně, to byla skvělá myšlenka jít za tou holkou. Myslíš? No. Ani se mi nezdá. Je ti něco? Dej si koňák, pane vršní. Ne, nevolej ho, měj se hezky, já radši jdu. No, bude to lepší, neměli bychom se spolu moc ukazovat. Přáci si, pane. Tak, nashledanou, pane doktore. Těšilo mě, pane inženýre, tu kávu. Ještě nějaké přání? Hned zaplatím. Pardon. Pane doktore, to jsem vás dlouho neviděl. Dovolíte, prosím, abych si na chvíli přisedl. Prosím. Pan zaplatí později. Jak si přijete? Co to má znamenat, že ano? Já se jmenuji Grenzo, pane Alberte. Odkud mě znáte? Na tom snad nezáleží. Já bych měl pro vás nabídku, pane Alberte. Jistí lidé by vám za ten prášek s tím podivným jménem byli ochotni vyplatit jistou sumu. Prosím, řeknu rovnou, dost vysokou sumu. Jací lidé? Snad by bylo lepší zeptat se, jakou sumu, ne? Na konci by byl slušný počet nul. Jak jste se vůbec o tom dověděl? Záleží na tom. Dva vrahové jsou teprve ve stadiu pokusu. Ti lidé jsou, pane Alberte, ochotni riskovat. Stojí jim to prostě za to. No, rozumím, ale to je tak překvapující. Tady, v kavárně. V kavárně je to nejlepší. Příliš mnoho šumu pro odposlouchávací zařízení. Vy myslíte, že by mě někdo mohl sledovat? Byl by hloupý, kdyby to nedělali. A kdo? Ptát jsem se chtěl spíš já. A k čemu by vám, tedy těm pánům, co je zastupujete, k čemu by dva vrahové vůbec byli? Vypadáte poctivě, snad mohu mluvit otevřeně. Jistě, jistě. Nemyslíte, že by některým politikům ve světě moc slušelo, kdyby neměli agresivní sklony? A právě tohle prý váš prášek zajišťuje. A jak byste mohl přimět ty politiky, aby pravidelně brali dva vrahy? To nevím, ale to už nás nemusí zajímat, to je věc techniky. A kteří by to byli politici? A kdo by je vybíral? Ani to už není naše starost. Tak já znám málo politiků, pane... Grenzo. Vlastně jenom jednoho, ministra spravedlnosti. Já nechtěl bych, aby byl zbaven agresivity. Bez agresivity se nedá žít, pane. Nedá se přijít na nic nového. A vy si myslíte, že politikové, nemyslím vědce, myslím praktické politiky, přišli někdy na něco nového? Nerozumím ho. No řekněte, změnilo se toho tolik ve světě? Ubylo snad hranic, našel se nějaký nový způsob lidského společenství? Já se ptám. Nemůžete přece popřít, že se život velice proměnil. Dá z toho politiku? Co vymysleli politici za posledních pár století? Heslo rovnost, volnost, bratrství, které nedokázali uskutečnit. A to, pane, ještě politikům lichotím, protože oni ta hesla nevymysleli. Oni se jich jenom chytili. Co udělali opravdu konkrétně a seriózně, to byly války, pane Alberte. Ano, my oba jsme zažili dvě. Nikdo je nechtěl, každý byl proti válce. Vaši dva vrahové by mohli způsobit, aby války nechtěli ani politikové. Dva vrahové jsou trest, pane... Grenzl, prosím. Já jsem penolog.
Já hledám novou formu vězeňství. Ano. Já nehodlám zavírat do chemického vězení lidi, kteří se ničím neprovinili. Ale poroučím se. Pán si přeje platit? Zeptal jsem se, co o pokusu, který pod kuriózním názvem Dva vrahové zahájilo naše ministerstvo spravedlnosti, co tedy o tomto pokusu soudí právě ti, jichž se nejvíce týká, tedy vězňové. Jsme v pracovním táboře v Pětipsech a já tady mám před mikrofonem skupinku, tedy představovat vám je samozřejmě nebudu, protože nikdo z nich se nechce chlubit, že je zrovna tady v pracovním táboře, zvlášť když se s některými z nich budete moci dík dvěma vrahům už brzo setkat, abych tak řekl, v obyčejném životě. Tak co tedy soudíte o dvou vrazích? No, že je to dobrá věc. A proč? No, protože... Protože nás pustěj. No. A nebojíte se například nějakých následků při dlouhodobém používání prášku? No, tady se říká, že to má naopak moc dobrý následky. Ano, a v jakém smyslu? No to... Se ženskýma, no, se říká. Jako, že to moc dobře působí na mužský. Vy myslíte sexuálně? No. A myslíte si, tedy, dali jste si například předsevzetí, že se už nikdy nevrátíte do těchto míst? No jo, no to předsevzetí, to jo, to má každé. No jo, ono prý, takový místa už ani nebudou. Ano. Bylo by to vůbec možné, aby z našeho slovníku zmizelo slovo vězení? Pochmurné budovy, ostnaté dráty, symboly nejenom zločinu a trestu, ale také symboly utrpení, budou nahrazeny chemickým vězením, obyčejným bílým práškem. Popravdě řečeno, každé vězení je velmi neefektivním, velmi drahým zařízením, jež ve skutečnosti neléčí podstatu zločinnosti. My nejsme přesvědčeni, že vězení je schopno léčit podstatu zločinnosti. Nýbrž jsme... Pitonci, musíme se uhodit, pánové, už potom jdou do konce nějaké rozvědky. Ježíš. Jaké rozvědky? Na to nezáleží. Říkám, že to musíme urychlit. Počkej, Martiku. Jestli potom jdou rozvědky, tak to jim neutečeme, někdy bychom se ztratili do Konga. No vidíš. Rozvědky chtějí prášek. Když se nám ale podaří udělat banku, bude jasné, že prášek je podvod. A tím to pro každou rozvědku končí. Proč hned podvod? Dva vrahové jsou pokusné a zatím mají výsledky. Jaké výsledky? No. My jsme poctiví, ne? Jo, takhle. Ještě jsme nic neprovedli. No, provez nás někdo něco. Já ne. Já taky ne. Jste mi něco dlužní. Prosím, to jsem neřekl. Já to řekl tady Stein. No, řekl to. Já? No ty. Mazek. No tak. No jestli ti jde o peníze, tak já jsem teď získal docela dobrý flek, abych ti mohl... To bys nemohl. No jo. Ono je moc těžký být poctivý. Tak prosím, ještě jednou. Tak 3 minuty před uzavřením haly. To je kdy? No. To je ve 12. Hodin. 27. Ticho. Ano? Já? Hned? Jo. Dobrý den, co se děje? Máte tu pytle pošty. Jej. Něco z toho patří nám, ale spousta dopisů je pro vás. Jej. Pane ministře, pan Albert už je tady. A proto mě voláte tak narychlo, dostávám od začátku hodně pošty. Teď jsou to pytle, každý chce dva vrahy. Jak to každý? No každý. Když je to proti agresivnímu chování, tak jeden to chce pro tchýni, druhý pro ředitele, ale většina ani nezastírá, proč to chce. A proč? Přečtěte si. Jej. Když jste se mi smál, že bych chtěla, aby dva vrahové podporovali sexuální život a teď to potvrdila rozhlasová reportáž. Ale to je přece nesmysl. Myslíte? A co třeba odpovíte na tohle? Cituji. Co pak obyčejný občan nemá právo na totéž, co se u nás podává obyčejnému zločinci? Právo na vězení? Na chemické vězení. Příjemné vězeníčko s trochou erotiky. Že už jste tady? Už vám to Jitka řekla? Ano, pane ministře. Neřekla jsem mu nic, pane ministře. Prosím? Vaši dva vrahové se objevili v prodeji. Prodávají se všude, v trafikách, v drogeriích, pod pultem, nad pultem, komukoliv, kdo si zaplatí. Kupuje se hodně. Ale to přece musí být podvod. Pravděpodobně. Dva vrahové v bílém prášku, ministr spravedlnosti bankovním lupičem, Afrodita v lázni. Afrodita v lázni! Beno. Albert. Proč už nejmenovat?
Beno, to je 8. bar, ve kterém tě hledám. Sedni si, Bertíku, teď zrovna přijde prýma svlíkací číslo. No jo, no jo, sedni si. Tak co budeš pít? Beno, ty jsi říkal, že máš nějaké místo. Jaké? No jo, tady s tátou. Prima flech. Radši koukej, ono to s tím souvisí. Kluci dělají s tou slečnou reklamu. Reklamu na dva vrahy? Ty už to víš, Bertíku. Jo, já už to vím. Jací kluci? No takový to... Družstvo. Jo, družstvo. Reklama pěkná, co? Taková stehnatá. Jmenuje se Věra, ale říká si Afrodita. Jaké družstvo? Radši koukej. Jaké družstvo? Mluv se mnou, krucifix. Ty taky nemáš smysl pro trochu radosti ze života. Přišli za mnou, že přece vím, jak se to dělá, no. Jak bych nevěděl, přece jsme to v Lapáku sami vyráběli. No a dali fůru peněz. Chceš peníze? Z čeho to děláte? Ježiši, koukej. Ta dokáže mužskýho rozhýt, co? Z čeho to děláte, táto? Jako v Lapáku. Jenom přidali nějaký gips, takže to líp drží pohromadě. Tak a za hodinu budete u mě. A Stein už o tom ví? Jo. A přijde? A přijde. Ale já nejdu. Co to znamená, já nejdu? Nejdu. Já v tom nejedu. O žádné bance nic nevím. Na mě prostě dva vrahové účinkujou. Žádný tyhle ty agresivní choutky. No. A co mě můžeš udělat? Pojď ven. Nejdu. Táto. Táta taky nejde. Copak nechápete, že vás zavřou stejně, ten prášek je přece podvod a musí se na to přijít. Počkej. Já to dělám jako ve vězení. Ty si říkáš, že to pomáhá a mě to pomohlo. Já jsem poctivý. Víš, Bertíku, 20 let poslouchal Beno mě a přivedli jsme to leda do kriminálu. Tak teď zase zkusím poslouchat já je. Nezlob se, Bertíku. A víš, že na mě ten prášek opravdu působí? Nic mě nenapadne. Po ničem netoužím. Ale možná, že je to stáří. Ježišmarja, to je kus. Hele. Pozor, jen pro pány, pánové. Naše Afrodita v lázni. Vám z té lázně vzkazuje, že prášek s poetickým názvem Dva vrahové spolehlivě zabije vaši nechuť k ženám a udělá radost všem Afroditám, které by sami poněkud důvěrněji znát. Vaše Afrodita v lázni! Dva vrahové? A vy dva vrahové? Budu muset jít, Alenko. Vylupovat někam banky. A střílet do pokladních. Ne, do pokladních nesmíš. Když tak do pokladníků. Střelená jsem od tebe jenom já. Od tebe a do tebe jsem střelená. Budu muset jít. Pozdě, já vím. Jdeš pozdě. Promiň, Bertíku. Páni, tady to vypadá. Vykradli mě. Ne. Už ano, ukradli mi ze stolu krabici s dvěma vrahy. Uděláš si nové. Ovšem, pokud to bude potřebí. Beno s tátou ještě nepřišli? Ne, ještě ne. Tak to je dobře. Chtěl jsem ti totiž vrátit tuhle pistoli. Co tím chceš říct? Že... Prostě nechci, udělejte to sami, Alberte, beze mě, neschodím vás, to ti zaručuju. Josefe, my tu banku přece musíme udělat, rozumíš? Teď už musím. Já nemusím. Lidi se přece musí dovědět, že dva vrahové jsou podvod. V pondělí chtějí propustit dalších 30 vězňů. No a co? 30 muklů se dostane na svobodu, toho mám litovat, já jsem taky mukl. Nemůžeme přece nechat... Já můžu, nevím jak ty, Alberte, ale já můžu. A ty jsi říkal, ano, ty, že jste mi něco dlužní. Ty jsi mi taky něco dlužen, Alberte. Co? Vysvětlení. Není co vysvětlovat. Počkej. Ty jsi nás přece mohl vzít z Lapáku, mohli jsme udělat tu banku a vrátit se zase zpátky do basy. Úplně klidně stačilo domluvit se se dvěma dozorci a bylo to nejlepší alibi za poslední století. Proč jsi to neudělal? Nenapadlo mě. To lžeš. Člověk, který vymyslí takový plán přepadení banky, je dost chytrý na to, aby ho napadla i tahle možnost. Ale on se vyhne jednoduché cestě,
Udělá to krkolomně přes bezcenný bílý prášek. Riskuje spoustu úskalí, experty, chemiky. Riskuje, že nás budou hlídat a že jeho plán bude nakonec pro kočku. Proč? To už tě nemusí zajímat. Chceš z toho plánu vypadnout? No tak vypadni. Mě to musí zajímat, hraje se přece taky o mě. Dostal svobodu, tak to snad stačí, ne? Svobodu? Až uděláte tu banku, tak mě zase zavřou. Já nebudu utíkat, nemám kam. Neuděláme žádnou banku. Benová táta nepřijdou. Říkají, že na ně ten prášek působí, že jsou teď poctiví až do morku kostí. Tak tomu se říká 100% výsledek pokusu, ne? Mám ti to říct, proč jsi to všechno dělal tak složitě? Ne! Neříkej to. Jak myslíš? A ten revolver nenechávej na stole zvlášť, když se teď k tobě chodí krást. Dva vrahové v bílém prášku. Ministerské disputace. Smysl se mísí s nesmyslem. Ano! Jeden je pro. Ne! A druhý proti. Takže platí. Co vlastně platí? No, pane ministře, dva vrahové jsou prostě podvod. A to říkáte jen tak? Jak to mám říct? A proboha, proč byste to byl dělal? To byste musel žít 16 let v té věznici, pane ministře. V prvních letech pilně pracovat, aby si vás všimli a přeložili vás, a oni si vás nevšimnou a nepřeloží. Pak byste přišel i vy na myšlenku chemického vězení a zkoušel byste ji uskutečnit s bláznivým chemikem při vaření mídla. Márně, no samozřejmě, že márně, ale přitom byste věděl, že je v silách lidské společnosti ten prášek najít, stvořit skutečné chemické vězení. Jen kdyby to někoho zajímalo. Jen kdyby se někdo staral o vězně a vězení. Když nikoho nezajímal nápad, stvořil jsem z něho skutečnost. Ani ta nebyla moc zajímavá. Trvalo léta, než jste se k nám přijel vyspat se svou sekretářkou. Co sem pletete? Vaření mídla. A pak už byste věděl, nejenom myslel, věděl byste, že je vám společnost něco dlužná a chtěl byste si to vzít z Národní banky. A s takovým bengálem, že by už nikdo nezapomněl na váš nápad. Je to tak nepochopitelné? Poslyšte, spíte poslední dobou dobře? Já nejsem blázen, pane ministře. Jenomže se ukázalo, že nejsem ani dobrý počtář. Všecko to vyšlo docela jinak. Budete muset ten pokus zastavit. Ale jak? Jak to jak? Myslíte si, že vláda může říct, promiňte, my jsme idioti? Vyloučeno. Ministerstvo financí od toho návrhu nikdy neustoupí. Spočítali jsme, co ušetří státní pokladna na vězeňství. Vy tady, pane Alberte, špiníte velice čistý ideál. A já nechápu, proč právě vy. Minister financí od dvou vrahů nemůže ustoupit. Pozor, jen pro pány, pánové. Naše Afrodita v lázni vám z té lázně vzkazuje, že prášek s poetickým názvem Dva vrahové spolehlivě zabije vaši nechuť k ženám a udělá radost všem Afroditám, které by sami poněkud důvěrněji znát. Vaše Afrodita v lázni. Dva vrahové? A vy dva vrahové? Takže vy souhlasíte, že ten prášek je bezcenný? Ano, ten prášek, který jste nám dal, naprosto. No tak. Ale sám říkáte, že původní várka prášku vám byla ukradena ze stolu. Jak můžete říct, že bezcenný byl i ten ukradený prášek? Ale vy jste přece nikdy nevěřili, že ten prášek má vůbec nějakou cenu. Nevěříme nikdy ničemu, to je naše povolání. Proto taky lidé občas nevěří nám. Lidé mají rádi nějakou víru. V nic nevěřit jim ještě pořád připadá bezbožné. A tak si brání svoje šamany a svoje hvězdopravce, svoje zázračné lékaře, svoje krysaře, pane Alberte. Ach, já jsem ti tak unavena. Manžel kupuje dva vrahy a já se celé noci nevyspím. Dva vrahy? Co jsou to dva vrahové? Dva vrahové? Klidná mužnost. Máte si kávu? Ne. Nebo koněk? Ne. Proč jste mě sem pozval? Protože naše nabídka platí. Naschledanou. Promiňte, tu krádež. Mohl jsem si myslet, že skutečný prášek nepřechováváte jen tak doma ve stole. Vy? Ale nabídka pro skutečný vzorec platí. Tak to jste byl vy. Ano, Grenzl moje jméno, pokud si vzpomínáte. Vzpomínám si dobře. Není žádný skutečný vzorec, pane Grenzl. Aha. No, kdyby mělo jít jen o výši částky. Říkám vám, že není žádný vzorec, je to podvod. Můj podvod. Rozumíte?
No, s tím se přece počítá. Většina těch nadějí je jenom podvod. Ale těch několik procent možností, že jde o skutečnou naději, pane Alberte, stojí určitým lidem, řekněme, právě za tu naději. Ha? Tak. Tak já vám teďka něco řeknu. Prosím. Dva vrahovi. Ano. Jsou bez naději, pane. Buďte zdrav. Počkejte, pán si přeje platit? Zjednejte si dva vrahy. Dva vrahové do vašich služeb. Jeden zabije vaši agresivitu. Druhý vaši lhostejnost k ženám. Dva vrahové, klidná mužnost. Není přece možné, aby všichni uvěřili iluzi. Co jste přece chtěl? Chtěl jste upozornit na svoje chemické vězení. To se vám tedy opravdu povedlo. Chtěl jsem, aby je někdo opravdu našel, pane ministře. Ano, ano. A kdyby mělo dobrou malinovou příchuť, chtěl by každý svůj malý soukromý kriminál své vlastní vězení v kapsičce uvesty. Rázem se můžeš oddělit od ostatních, zavřít se sám do sebe, kdy chceš. Štěstí v bílém prášku. A máte teď právo odmítnout lidem štěstí. Ten prášek přece není. Já to vím, ale někdy se mi zdá, že vyšší formy myšlení jsou člověku leda na obtíž. Vězení odděluje ostatní od vás, ale má taky jednu výhodu. Odděluje vás od ostatních. Dejte mi trochu vašich dvou vrahů, třeba zaberou. Kdo ví, všichni tvrdí, že zabírají. Proč bych měl být jiný než ostatní? Protože vy to přece víte. Pane ministře, vy přece víte, že je to podvod. Moment, vím to opravdu? Ale... A jestli to vím, nemýlím se? Ale... Proč bych měl mít pravdu zrovna já? Pane ministře. Dejte mě zavřít. A mám z vás udělat mučedníka a svatého těch, kdo věří? Co budeme dělat? Páni ministři, máme v této situaci dvě možnosti. Můžeme se tvářit, že jsme chytří a že se nemýlíme, že otázka je ovšem složitější, než se původně zdálo a tak dále, tak dále. A pak můžeme být opravdu chytří a říct si otevřeně, že jsme naletěli podivnému podvodníkovi. Přiznat chybu není nikdy znakem hlouposti. Pokusili jsme se přiblížit jednomu z lidských snů, no a ten pokus se nezdařil. Čekám tu na vás. Pane ministře. Čekáte zbytečně. Nepřijali ani moji demisi. Dokonce za mnou vyběhl ministr železnic, že mu jeho žena kupuje dva vrahy a že mu to v rodině opravdu velice pomáhá. Ministru železnice je 80 let. Potom už znám jenom jednu cestu. A to? No, Národní banka. Přepadení Národní banky. Slíbené přepadení Národní banky. Ještě jedna minuta. Abyste odcházeli pouze východem A. Ostatní vchody jsou už uzavřeny. Děkuji vám. A jenom vás jménem zaměstnanců prosím, abyste urychlili své jednání. Ještě 42 vteřin. Čím míně tu bude lidí, tím líp. Ale opravdu bych to udělal sám, pane ministře. Podívejte se. Nenápadně. Jo. Vy jste ten podvod vymyslel a já jsem byl první, kdo mu uvěřil. Vy jste neměl možnost a prostředky jej uskutečnit, já ano. Prosím, jak chcete. Myslel jsem, že budu první ministr spravedlnosti, který zruší vězení. A zatím budu první, který vyloupí banku. Nejde mi přece... Nenápadně. Jo, nejde mi přece vyloupit. Jdem se dát chytit. Ach jo. Tak už. Pozor, už jen 12 vteřin. Ještě pořád můžete couvnout. Ne, myslím, že není kam. No co, když bude slušný správce vězení, dají nás do společné cely. Pozor, a teď. Ruce hůru! Všichni zůstáváte přesně, odločit, kteří hlítám, přikážem, odločit, kteří! Ruce hůru! Přepadení Národní banky, ministr spravedlnosti, bankovní lupiče. Ruce z kapes. No tak. No přece znáte vězeňské předpisy. Ano, vyšetřovanec Albert předveden pro účel návštěvy. Dobrá. Posaďte se, Alberte, tenhle pán za vámi přišel. Dobrý den. Nesmíte si cokoliv podat. Prosím, hovořte. No, dobrý den. Tak, co pak? Vy si na mě asi nevzpomínáte, pane Alberte. Hmm. Setkali jsme se jenom jednou v kriminalistickém muzeu. Přišel jste si tam pro nářadí těch tří. Ale ano, vzpomínám si. Říkal jsem vám tenkrát, když se promění trest, promění se možná... I zločin, ano, to jste říkal. Já jsem jenom přišel,
Pokládám za poctivé říci vám, že budu proti vám svědčit. Požádal jsem o to. Proč? Protože jste zneužil a pošpinil jeden lidský sen, pane. A to byla podlost. Ještě dnes moc lidí věří, že ten prášek opravdu existuje. Použil jste dvou vrahů a neměl jste dobré výsledky se svojí slečnou? No, to je všecko, co jsem vám chtěl říct. Myslíte si, že to byl ten pravý sen? Zrušit vězení? Ano. Myslím, že byl. Počkejte. Nashledanou, pane Alberte. Počkejte. To už je konec? Konec? Skoro, pane dozorce. Už jenom přelíčení a potom... Příběh se končí v makabrálním ovzduší pětipeské věznice, vlhké kameny, dlouhé chodby a jednou, zatím ještě ne, i vězeňský hřbitůvek. Zatím ještě ne. Tak... O vězeňském řádu vás bývalý pane ministře, ano? Může nejlíp poučit pan bývalý správce vězení. Ano. Co budeme dělat celé ty roky? Teda já, totéž co předtím v kanceláři opatroníš. Jenže tam nebyla závora. No... Mohli bychom možná vymyslet nějaké pěkné přepadení Národní banky.